vzali bondovku. Tudududu, to je Beverly Hills, jo. Nevadí, Bonda neumíme. A jedem, 3, 2, 1, teď! Ježiš, tak to je slabé, tak to je slabé. To jsme tady měli dát nějaké spíš tři oříšky pro popelku, nějakou pohádku, ty, než prostě nějakou akční, tyjo, bondovku. Víš, mě to strašně jako ožívá. Ne, noha moja, ještě jednou, ještě jednou. Já se nemůžu moc zdrčit. Tak takhle by to teda nešlo. Ještě jednou, Mori. No, nemusíš, no tak to ukáž, jako už je to trapné. No tak, a tam se zavěsit za pas. Jo, takhle, tak to řeknu. Tak 3, 2, 1, teď. Ty vole, tak to je slabota, vypínáme kameru. Ne, já jdu, já se toho nebojím. Já jdu. To nevidíme, jak se toho nebojíš na popáté. Protože to nejde. Tak přesně tohle jsme chtěli, jak tam teďka bude jak visí v tom proudu a nemůže vylez nahoru ani dolů. Přesně tohle jsme chtěli. A je to tady. Pozor na sukni. By tebou bych plavala jenom kraula, žádné prsa. Taková silná slova. Tady to bude nepřístupné dětem do 18 let. Dětem. Tady máme Jovea, který nám loví v večeři. Už jsem teda tady. Chytneš je? A proč máš ty sluneční? To nechytnu. To fakt. Tohle je to docela táhle, to pro. Ti to říkám. Wow! Jojo. Good one. Tady máme rybičku. Fish. And chips. No. Jojo. Mohla. Já tady snad zvodědu, nebo co to tam proudí? Ty vole, já s tou kamerou nemůžu, musíš vyšplhat víc sem. Jak mám asi vyšplhat, když to táhne. Tak ty vole. Take it easy, králky. Pozor. Já jdu jakoby pro tu rybu, no. Taky. Tak to jsem teda... Ty tam nejde nic vidět, pojď to. Tak si to říkám. Jojo. Tak nám ukáž, tak se potop. Vždyť tam nejde nic vidět. Jak? Jako? Tam je prázdno. A co jsi čekala, páva? Tak já jdu. Šebestová, what do you have? Good one! A tady máme první vylekání rádoby krokodýla Mojzes! Good one!